Na čem smažíš? Fakt není jedno. A hlavně, aby to nečoudilo. Opravdu nestačí. Jednou slyšíš, že oliváč je král, pak že se na něm nesmí smažit, další chválí kokosák, jiný řepkáč a tak skončíš u toho, co je ve slevě. Problém? Tuky se při zahřívání chovají různě. Když je přepálíš, vzniknou látky, které tělu fakt neprospívají. WHO i EFSA potvrzují, používání přepálených a nevhodných olejů se rovná víc zánětů, víc oxidačního stresu. Na vysoké teploty, třeba při smažení masa nebo vajec, sáhni proto po gíčku, avokádovým oleji, řepkovým nebo HOSO slunečnicovým. Mají vysoký kouřový bod, přes 200 stupňů Celsia a drží stabilitu i při delším smažení. Klasický slunečnicový olej se snaž vynechat. Má moc omega-6 a při zahřátí podporuje záněty, takže zvol určitě HOSO variantu, která je stabilní a zdravější. Na studenou kuchyni, saláty a těstoviny je to extra panenský olivový olej. Plný antioxidantů, vitamínů a chuti. A na pánev jeho škoda. Teplo zničí všechno, kvůli čemu je dobrý. Na restování použij jeho bráchu. Avokádový olej ve spreji. Ten má vyšší kouřový bod a díky spreji dávkuješ jen pár kapek, takže si hlídáš tuk i kalorie. Kokosový olej spíš vynechej, má moc nasycených tuků. A hlavně, olej po smažení nikdy nepoužívej znovu. To už není tuk, to je chemický guláš. Tak vyber chytře, ať ušetříš kalorie, zdraví i trávení.